Všimli jste si někdy, jaká řada chemických vzorců, bezpečnostních kontrol a milimetrově přesných kroků proměňuje směs tmavých prášků v chryzantémy světla, které nad námi explodují, aby ozdobily každé velké oslavy? Pyrotechnický průmysl po celém světě generuje každý rok příjmy, jež bez obtíží přesahují 1 miliardu 800 milionů dolarů a za touto částkou se skrývají miliony jisker, které osvětlují oblohy na všech kontinentech při vybraných příležitostech. Od národních svátků v Americe až po festivaly lampionů v jihovýchodní Asii, od oslav přelomu roku přes hromadné svatby a sportovní vítězství až po masové koncerty, jež vrcholí explozemi světla. Abyste na tuto záhadu přišli, je třeba se vypravit do vnitrozemských provincií Číny, oblasti zodpovědné za přibližně 2/3 světové produkce ohňostrojů, kde se tradiční řemeslo snoubí s laboratořemi vybavenými nejmodernější instrumentací. Právě zde se setkává chemie, strojní inženýrství a stále přísnější legislativa, aby dali vzniknout zařízením, jejichž krása paradoxně závisí na milimetrové kontrole spalování. Ačkoliv lidová představa klade objevení střelného prachu na náhodný experiment alchymisty z dynastie Han, mnoho historiků scéna rozšiřuje, popisují primitivní keramické pece, nádoby s dusičnanem draselným skladované vedle suchého dřevěného uhlí a posedlou snahu po elixíru nesmrtelnosti, jenž se nakonec ukázal být předchůdcem pyrotechniky. Tato směs, založená na dusičnanu draselném, síře a zbytku karbonizovaných látek, se vkládala do dutých bambusových stébel. Uzavírala hlínou a házela do ohně s nadějí, že zahání rušivé duchy, kteří podle čínského světového názoru působí nemoci a špatnou úrodu. Z těchto křupavých trubek se postupně vyvinuly lineární petardy, jež se dodnes zapalují o čínském lunárním novém roce. Ačkoliv současná výroba zahrnuje kontroly hustoty, granulometrie a vlhkosti, o jakých starověcí řemeslníci ani nesnili. Šíření střelného prachu na západ bylo pomalé, ale neustálé. Ve 13. století arabští inženýři přinesli střelecké znalosti ke Středozemnímu moři, kde mistři v italských městech, jako je Florencie, vyvinuli první fiory neboli květy ohně pro zdobení náboženských slavností. V Japonsku období Edo se pyrotechnika proměnila ve letní show známou jako Hanabi Taikai, s představeními nad řekou Sumida, jejíž odraz zdvojnásobil světlo a divákům poskytl iluzi obráceného vodopádu. Tato japonská tradice později inspirovala evropské výrobce, aby přejali čistší barvy a techniky vícefázových koulí v jedné schránce, čímž prodloužili sekvenci jisker. Dnes je základem většiny nábojů černý střelný prach, ačkoliv jeho výroba se má k historické rustikální receptuře jako nebe k zemi. Nejprve se vybírá pryskyřnicí neovlivněné dřevěné uhlí, nejlépe z révového proutí nebo vrbového dřeva, které se poté karbonizuje v kovových retortách při redukované atmosféře. Vzniklý materiál je extrémně pórovitý a dokáže absorbovat při granulaci rozstavený dusičnan draselný. Tento dusičnan se čistí opakovanými rekrystalizacemi, dokud nedosáhne čistoty vyšší než 99%. Na konci výrobní linky velké horizontální míchačky spojí dusičnan, uhlí a síru ve stanoveném poměru přibližně 75%, 15%, 10% podle hmotnosti, přidají nasekanou rýžovou slámu jako pojivo a míchají konstantní rychlostí několik hodin. Vnitřní tření tak vytváří mikrokuličky, které se následně třídí proséváním. Hrubé zrna se vyhradí pro zvýšení nálože, střední pro praskání schránky a jemné pro složení knotů. Barva, skutečný hlavní aktér každé pyrotechnické show, závisí na spektrální emisi kovů a solí, které hoří při specifických teplotách. Intenzivní červenou získáme pomocí dusičnanu strontnatého nebo chloridu litného, oranžové jiskry zase generuje hydratovaný chlorid vápenatý. Sodné soli produkují jasné žluté odstíny, ale kvůli své intenzitě mají tendenci ostatní tóny kontaminovat. Takže dílny oddělují šarže přísnými zadržovacími opatřeními. Pro zelené odstíny se používá dusičnan barnatý, který je ale toxický, a tak se zkoumají alternativy na bázi bóru, které slibují podobnou svítivost s menším dopadem na životní prostředí. Modrá, historicky považovaná za nejobtížnější barvu kvůli úzkému teplotnímu oknu pro excitaci iontu měďnatého, se dnes dolaďuje směsmi organických halogenových sloučenin nebo dvouvrstvými obaly, které chrání měď před přehřátím. Výsledkem je čistá nebeská modř, jež dříve byla k vidění jen na prémiových japonských představeních. Místnost pro přípravu barevných směsí funguje jako farmaceutická laboratoř. Lehce negativní tlak zabraňuje úniku jemných částic,
podlaha je antistatická, pracovníci nosí vodivou obuv a okna s rychlým uvolněním slouží k odvedení případné zážehu. Každá šarže hvězdic, malých lisovaných kuliček obsahujících barvicí složku, se zvlhčuje odpařitelnými rozpouštědly, často vodou a dextrinem jako přírodním pojivem. A poté se navíjí kolem jádra z hlíny nebo lisovaného prášku. Postupné vrstvy nanášené na otáčejícím se bubnu zajišťují perfektní kulovitost, což má vliv na symetrii jiskření. Sušení probíhá pod odvlhčovači a při řízené teplotě. Příliš rychlé vede k praskání povrchu, příliš pomalé k tvorbě plísní. Současně se vyrábí schránka. Pro sférické efekty, inspirované Japonskem, se používají 2 poloviny kraftového papíru napuštěného lepidlem, které se poté plní předpřipravenými barevnými hvězdami podle geometrického vzoru určujícího viditelný obrazec na obloze. Mezi hvězdy se vsypávají praskající prášky, směs jemného prachu a pilin, jež rozvádějí vnitřní tlak a rozptylují střepy při explozi. Ve středu je umístěna zpožďovací pojistka s pomalu hořící směsí. Jejíž spalování funguje jako časovač, zajišťující prasknutí ve vrcholu balistické dráhy. Cylindrické schránky italské tradice se vyrábějí spirálovým navíjením papíru s lepicími vrstvami poskytujícími podélnou tuhost. Ty umožňují efekty s prodlužovanými stopami. Jakmile jsou schránky uzavřeny, obtáčejí se několika závity jutového nebo skelným vláknem, což se nazývá vyvazování, a zvyšuje odolnost vůči vnitřnímu tlaku až do 1000 kilopascalů. Tehdy se instaluje viskózní knot, ale u velkých představení se používají match pipe, neboli pyroelektrické přenosové trubice připojené k elektronickým spouštěcím modulům. Tento systém dovoluje programovat každý kus pomocí číselného kódu specifikujícího kanál, časový harmonogram a intenzitu elektrického pulsu. Centrální mikrokontrolér, synchronizovaný přes GPS nebo atomové hodiny, dokáže obsluhovat tisíce výstřelů, aniž by se obsluha musela přibližovat k mortýřům. Etiketa přesahuje jednoduchou nálepku. Obsahuje QR kódy odkazující na vícejazyčné bezpečnostní listy, piktogramy globálně harmonizovaného systému a křížové odkazy na databázi Mezinárodní pyrotechnické organizace. Pokud se v šarži objeví problém, jakýkoliv celní úřad může zpětně dohledat přesný den, hodinu a výrobní linku. Po finální inspekci se výrobky skladují půlpodzemních bunkrech rozdělených porobetonovými příčkami. Každá komora pojme maximálně 300 kg čisté pyrotechnické hmoty podle klasifikace OSN 1.3G. Větrání je nucené a senzory na koncentraci plynů spustí alarm, pokud se rozmezí překročí. Mimo průmyslovou zónu putují granáty po moři ve větraných kontejnerech odolných ohni nejméně 1 hodinu. Loď umísťuje tyto kontejnery na palubu, daleko od strojovny, v souladu s mezinárodními dohodami o nebezpečném zboží. Po připlutí na místo určení je náklad přebrán specializovanými firmami a přepraven do místních muničních skladů až do dne show. Tam certifikovaní pyrotechnici prohlédnou každou schránku, zkrátí knoty na potřebnou délku a otestují vzorky, aby ověřili stabilitu spalování. Vlhkost obalů totiž může ovlivnit rychlost plamene. Instalace na místě akce se plánuje na základě trojrozměrné mapy, která zahrnuje relief, předpokládané větrné proudy a městská omezení. Rámy mortýrů se kotví na pískových nebo betonových podkladech. Jejich sklon se ladí laserovými úhly. Každá trubice je označena reflexní páskou podle kalibru, aby byl proces nabíjení i za tmy vizuálně intuitivní. Jedna show může kombinovat kalibry od 75 mm, malé hvězdy pro rychlé výtvory až po 300 mm, gigantické květy viditelné na 6 km, s výškami od 40 do 280 metrů. Z bezpečnostních důvodů se určuje zóna odhozu bez diváků, jejíž poloměr tvoří 70% maximální předpokládané výšky. Tam jsou rozmístěna hasičská auta, sanitky a dron s termokamerou sledující žhavé zbytky na okolní krajině či střechách. V posledních letech směřuje inovace 2 směry – udržitelnost a umělecká přesnost. V prvním vládnou projekční nálože na bázi dusičnanu amonného s rostlinnými palivy, jejich škouř obsahuje méně síranů a má méně pronikavý zápach. Testuje se i použití želatinizované nitrocelulózy v zelených rozpouštědlech, aby nahradila syntetické pojiva odvozená z formaldehydu. Na straně kreativity evoluční algoritmy navrhují sekvence maximalizující časovou diferenciaci barev, aby se 2 podobné palety neobjevily v sousedních výstřelech a nevypadaly opakovaně. Přítomnost LED dronů otevírá dveře hybridním choreografiím.
Tyto programovatelné svítící přístroje se vznášejí v oblastech, kde by tradiční pyrotechnika byla zakázána z důvodu požárního rizika nebo blízkosti historických staveb, zatímco schránky se uplatňují jen ve výškách. Na sociální úrovni některá města podporují osvětové kampaně o dopadech na domácí a divokou faunu. Experimentují s omezenými časovými okny, například s ukončenými před půlnocí, a rozšiřují studené ohně, zařízení vydávající jiskry při teplotě pouhých 35 stupňů Celsia v zóně odhozu, dostatečné k prevenci popálenin. Tato zařízení jsou oblíbená na svatbách a ve vnitřních stadionech. Vzdělávání profesionálů se přiblížilo letectví. V několika zemích je vyžadována obnovitelná licence, odpracované hodiny pod dozorem, teoretická zkouška z chemie výbušnin a lékařská způsobilost včetně pravidelných audiometrií. Standardizační organizace jako National Fire Protection Association ve Spojených státech nebo Španělská normalizační asociace UNE vydávají podrobné příručky pokrývající elektronické zapalovací systémy, nakládání s odpady, spálenými papíry, plasty a kovovými trubkami a protokoly pro případ selhání zapálení. Když sledujete kompletní představení, snadno zapomenete, že každá jiskra vychází z téměř nekonečného seznamu kontrol. Objemové hustoty složení, tlak při lisování, úhel vložení, časový plán odpalu, limit větru, minimální vzdálenosti, evakuační plán i rozmístění personálu v soustředních kruzích. A přesto si lidstvo uchovává fascinaci pro onen zlomek sekundy, kdy chraplavý praskot oznamuje rozkvět světelné květnatosti. Možná proto, že se zde spojuje čistá věda, termodynamika, optika, balistika a prastará potřeba slavit, vyznačit jizvy na nebi a připomenout si, že okamžik byl výjimečný. Při příštím záblesku barev na noční obloze stačí letmý pohled a v mysli se rozvine celý příběh. Od zemědělců pěstujících dřevo pro uhlí, přes chemiky čistící soli do desetinných míst, operátory prohlížejícími zrna pod 40násobnou lupou, dopravce obcházející celníky, techniky stavějícími mortýry, až po programátory ladícími milisekundy v digitálním rozhraní. Každý z nich je nepostradatelným článkem v řetězu, aby se tato show uskutečnila s přesností astronomických hodin, ale i s emotivní vahou společného rituálu. A tak jiskra, jež před 2000 lety vybuchla v bambusu, dál vypráví radostný příběh světla vítězícího nad temnotou, byť jen na dobu jednoho vydechnutí.